V sobotu 6. srpna proběhl fenomenální festival v Mostě, již druhý ročník festivalu Rozmarné léto. V průběhu celého odpoledne i večera na Benediktu v Mostě byl areál plný lidí. Vy máte něco společného s organizací tohoto krásného dne? No, myslím, že jo. My jsme tak nějak to s bráchou vymysleli, ještě s jedním kolegou Tomášem jsme dali dohromady tenhle projekt a vlastně jsou to 3 díly, děláme to na 3 místech České republiky, jeden je na Sázavě, vlastně na takový vodácký louce, když jedete louku, tak vodáci tam, kde končí a vracejí lodě, tak tam je první rozmarný léto, druhý rozmarný je na Máchově jezeře, pláž Klůček vlastně, no a třetí rozmarko už je podruhý vlastně v Mostě tady. Takže z toho je vlastně už jakoby tradiční akce, nebo bude z toho tradiční akce? No jestli to ustojíme, tak bychom rádi to pokračovali a udělali z toho tradiční akci. No. Minulý rok jsme byli na hypodromu tady v Mostě, ale chtěli jsme dostat té tradici a tomu názvu Rozmarný léto, tak jsme chtěli prostě, aby to vždycky bylo u vody, takže jsme chtěli místo s vodou a Benedikt je krásný. Řekněte nám něco k programu. Kdo tady vlastně všechno vystupuje a tak dál? No, my tady máme 2 stage. Jednu, co vidíte tam tady za mnou, to je ta hlavní stage, a pak je rozmarná dětská, která v tuhle hodinu už vlastně skončila, ale tam byly dětské kapely, vlastně dětský program, takže tam byl Pískomil se vrací, byly tam Čiperkoe, bylo tam divadlo Husa, jo, takže dětský program plus tam bylo nějakých 8 soutěží dětských. Děti mají tady možnost si využít skákacích hradů, ještě nějakých trampolín a podobně, plus dětské hřiště, které jsou součástí vlastně areálu tady, takže si myslím, že je to fajn. No a na té hlavní stage byly vlastně kapely Děda Mládek, Illegal Band, Cross Band, opět Radeček, teď kapela Slza za malou chvilku bude hrát, no a hlavní hřeb večera bude Xindle X. A vy jste spokojený vůbec s průběhem jak? Zatím musím zaťukat, všechno je v pořádku, žádná komplikace tady není, všichni tady pomáhají, jak správce areálu, tak město Most, tak městská policie, státní policie, všichni spolupracují, takže si myslím, že je to příjemný a ta atmosféra je na tom tady znát, ta nálada. Pro organizátory i účinkující byla překvapením velká účast dětí, které do pozdních večerních hodin byly na place a dožadovaly se vystoupení jednotlivých skupin. Dobrý den, jak se vám líbí dneska na Rozmarné léto? No je to tady úžasný, líbí se mi tady. Od kolika tady jste? Už asi od 12 hodin. A budete tady určitě dokonce i na Xindle X? To určitě tady budeme, na to tady čekáme. Jak se vám líbí dnešní festival Rozmarné léto? Určitě super, kapely jsou super a pití je levný, takže všechno super. Co vás teď bude čekat za kapelu, víte? Slza určitě. Ano, a potom? Potom bude Xindle X, kvůli tomu jsme tady hlavně. Menším problémem celého odpoledne byla technická porucha v případě skupiny Slza, kdy se všichni zdáli být nedočkaví, ale i po 40-minutovém zpoždění po nástupu Petra Lexy na hlavní stage bylo vše zapomenuto a celý mostecký kotel zpíval spolu s ním. Do hlavy svůj, díky jak slova z řádků číst, jak bejt jen další plagiát. Zkoušej na strunách mých svůj glas, ať změní v estur. Jak se vám líbilo dneska v Mostě na festivalu? Bylo to skvělý, trošku jsme se báli, že bude pršet, že to bylo zataženo, ale nakonec to bylo úplně super. A atmosféra, lidi a podobně, dobrý? No, úplně skvělý, stejně jako všude jiné byly úplně úžasný. A závěr patřil k Xindlu X. Takovýhle já mám super muzikanty. Zatímco já jsem dyslektik a dyslektik. Jsem dyslektik a dyslektik. Jsem dyslektik a dyslektik. Děkujem, kamarádi. Včera mi bylo, dneska je mi moc, jak se to stalo mi. Každopádně jsem se zdobým věku. Nevědí, co s ním. Celý program trval hluboko do nočních hodin ke všeobecné radosti všech. Stojí pěkný pálky.